Dobrý den, v tomto videu se podíváme na využití obrázku SmartArt. To jsou vlastně obrázky, diagramy, které lze velmi dobře využívat při prezentování procesů nebo seznamů, cyklů, organizačních diagramů. A jejich hlavní výhoda je, že je lze velmi snadno graficky upravovat a lze jim i přidat jednoduše animaci. Takže máme zde takový jednoduchý příklad. Zde mám první úvodní snímek a na druhém snímku bych potřeboval prezentovat dva projekty. Každý projekt má několik bodů, o kterých se chci zmínit. Takže si vyberu to textové pole, které jsem si připravil, a přejdu na kartu domů, kde je skupina příkazů odstavec a zde máme příkaz převést na obrázek SmartArt. Takže si otevřu tu rozbalovací nabídku a zde už pomocí dynamického náhledu vidíme, jak se nám ten text automaticky převádí do toho obrázku SmartArt. Takže my můžeme zvolit, že chceme třeba prezentovat nějaký proces, nějakou hierarchii. Já si tady žádný obrázek nebo SmartArt nevyberu, takže půjdeme na další. A protože chci prezentovat něco takového dynamického, tak se tady podíváme na ty procesy a tady bych mohl zvolit třeba tento obrázek šipka svislý seznam. Takže klepnu, potvrdím a SmartArt pro tyto dva projekty mám vlastně připravený. Na pásu karet se nám zde objevilo úplně vpravo dvě nové karty, které se týkají teda vybraného objektu, což je ten SmartArt. Mám tu kartu formát a kartu návrh. A nejenom, že mohou měnit styly toho diagramu, toho SmartArtu, znamená tady si volit, jestli chci nějaký prostorový efekt pro ten diagram, nebo si můžu zvolit i barvy, které bych chtěl použít z barevného motivu, který mám k dispozici. Takže já tady zvolím třeba tyto barvy. No a samozřejmě mohu se vrátit kdykoliv a vybrat si jakýkoliv jiný diagram. Takže já zůstanu u toho našeho prvního SmartArtu, kde vidíme, že SmartArt je skoro hotový. Jenom jedna věc se mi tady nelíbí a to je, že ta proporce písma tady neodpovídá, takže vybereme si tuto část toho diagramu nebo SmartArtu, držíme klávesu Shift, vybereme si druhou a přejdeme na kartu domů, kde máme možnost měnit velikost písma a to písmo si takhle několikrát klepnutím na ten příkaz zmenšit upravíme tak, aby nějakým způsobem korespondovalo s tou velikostí písma tady vpravo u těch odrážek. Takže teď už se mi ten SmartArt líbí. Můžeme přejít na kartu návrh. A na té kartě návrh je ve skupině příkazu motivy takový nejdůležitější řídící objekt pro PowerPoint, což je tedy motiv. Motiv je vlastně skupina formátovacích vlastností, které jsou už dopředu připravené, týkají se písma, grafického rozložení, grafických prvků, jako je třeba logo a podobně. A my, pokud jsme si nevytvořili nějaký firemní motiv, tak můžeme použít nějaký motiv, který nám připravil Microsoft. Takže já tady například použiju ten motiv metro. A pokud se budeme pozorně dívat, tak vidíme, že tady máme dva snímky, nějaký úvodní snímek a klepnutím na ten příkaz motiv metro, tak vidíte, jako virus nám ten motiv přešel na tu naši dvousnímkovou prezentaci. Že vidíme, že máme už automaticky naformátovaný jak první snímek, tak druhý. A pokud se pozorně podíváme, máme hotový náš SmartArt a jak jsem již říkal, jedna z důležitých vlastností SmartArtu je, že se dá velmi jednoduše nastavovat u něj animace.
Takže já si tady přejdu už na obrázek, kde tu animaci mám nastavenou. No a jednoduchou klávesovou zkratkou, buď Shift F5, kde přejdeme do režimu předvádění. A pokud budeme potom klepneme na klávesu šipka nebo Enter, tak ten náš objekt SmartArt bude fungovat v tom režimu animace. Zase klávesou Escape se vrátíme z režimu předvádění do režimu normální zobrazení, rozložení snímků. A pokud bychom chtěli uvést do výchozího stavu tu naši prezentaci, tak to uděláme velmi jednoduše. Přejdeme si na kartu Návrh. Zde se zase dostaneme zpátky na skupinu příkazů Motivy, kdy si rozevřeme ten rozbalovací seznam, rozbalíme, tak máme tady výchozí nastavení, základní motiv, takže klepnutím na tento příkaz prezentace se vrátí do výchozího stavu nebo do toho základního motivu. No a pokud si klepneme zde nebo označíme si náš SmartArt, tak se nám tady objeví obě karty týkající se tohoto objektu. My půjdeme na kartu Návrh a zde úplně vpravo máme příkaz Převést. Ten rozbalovací seznam, který máme zde dole, tak nám umožňuje výběr z dvou příkazů. Půjdeme na Převést na text a dostaneme se do výchozího rozložení. Takže to bylo velmi rychle ukázka toho, jak můžeme využívat pro prezentace objekty SmartArt. Já vám děkuji za pozornost.